Vás u mýho videa a já jsem dneska dostal nový mobil a řekl jsem od taťky a řekl jsem si, proč to nenatočit. Tak jsem si řekl, že to natočím. Tak, jdeme rozbalovat. Já ani nevím jak. Wow. Já jsem měl ze začátku takový mobil, trapnej. A to je i větší. Počkejte, my vám to zestavíme a potom vám řekneme. Tak už to máme zestavené. Wow, tak tohle jsem nečekal. Tady. Tak tohle je drsný. Tady jsou i k tomu sluchátko. Wow. Tak a mám tam už simku k tomu. Tak, jdeme, zkouška, jdeme to zapnout. Kouzlo. To je hustý. Tak tohle, to si děláte srandu. Tohle je hustý. Tak. Tohle jsem si to viděli. Omlouváme se za chybu, nám vypadla kamera. A chvilku, tak jsme tak museli odložit, tak může zase začít. Tak. Jdeme se podívat na písničky, co tu máme. Nic zatím. Zatím nic. Ale má to Bluetooth. Tak to bude asi všechno pro toto video. Tak tohle je mega stický. Tak. Teďka dopařit a tohle bude u tohohle videa všechno. Doufám, že se vám líbilo. A